Chystám se na poslední úsek v Ústí. Dal jsem si sem start, takže se můžu narodit tady. Zároveň jsem vytvořil save, takže si to tady můžu loadnout. Musel jsem udělat nějaký změny. Například sem dát volbu resetovat hráče, protože jsem musel zničit nebo změnit jednu věc, jak jsem o tom mluvil předminule. To zrušilo to killzl, tu úroveň. A takže já, když teďka vypadnu z mapy, tak já budu padat furt a už nikdy nedopadnu. A musím se resetnout tady tou volbou. A ještě nemám vyřešený teda, co se bude dělat s těma všema ostatníma věcma, které tam budou padat. To budu se nějak vyřešit. Ještě. Takže já můžu pokračovat, tady jsem skončil, tady to bylo rozpadlý. A zjistil jsem, že tam, jak jsem myslel, že jsem, a myslel jsem si, že nejsem, tak tam jsem nebyl, protože tam budu teď. Takže za chvíli někdy bych měl jet do takového toho kopce na most a pak do města. Tam dolů byla nějaká cesta. Zajímavá. Já můžu jít na chodník. Můžu najít do trávy, ale radši to nebudu riskovat. I když teďka jsem vlastně na začátku, že by se zase tolik nestalo. Jinak já jsem nastavil i zrcátka, ale nastavil jsem jenom tak, že tam mají speciální lesklý materiál. Nemají tam zrcadlo. A je tam vidět prdlajs. Protože ono se to za mnou stejně nerenderuje, takže i kdyby byli opravdoví, tak bych tam asi nic neviděl. Musím ještě potom vyzkoušet, no. A až vyrobím skutečný zrcátka. A tady to je, tady je cesta doprava, tam nejedu. Cesta rovně, tam jedu. A to je vlastně všechno. A cesta ještě tady, ale tam se nedá jet. Tam odsaď se přijíždí. A to jsem si myslel, že jsem to neviděl a že jsem na to už najel. Ale ne, teď je to teprve ono. Se jde takhle trošku nahoru. Na most. Co to bylo? A pak do toho místa. Tady jsem viděl nějaký zub, to mi ani neříkejte. To nemůže být. Se mi muselo zdát. Že ta silnice musí navazovat úplně přesně. No jo, to se mi zdálo. Vypadá to tak. Tady. To je jenom nějaká křivě vyfocený. Šiši Maria, co je? Jsem zapadl do díry. Sakra. To není dobrý. Já se zkusím vytlačit. Já se nevytlačím. Nebo jo, hlo se to. Co mi zase něco zdálo? Já furt nemám, no minulý video jsem nahrával, dneska taky, takže jsem ještě neměl čas dát tam nějaký ten pick-up s tím prknem, že až já to tam dám, tak už to nebude potřeba. Prčic. Co s tím budu dělat? Bych to takhle jako odtlačil, takhle. Trošku to odtláčávám. To budu týden. Bych sem spíš radši dojel znova. Je to rychlejší, ale na tuhle stranu to jde trošku rychlejší. S tím bude stačit trošku jak lehnout. Pak se to třeba rozjede. Tady jsou asi spojený mapy a tam je... No, paráda, pak že to nepůjde. Tam je ten, tam jsou ty hupy vždycky. Tak, můžu pokračovat. A to všechno jenom kvůli tomu, že tam byl zub, který tam nebyl. Se nevracel, nic se nestalo. Teď jsem na tom mostě. Teď pojedu dolů už do města. A to je jenom takový předměstí. Co to bylo? Citroen. Důle. Náhradní díly. Zastávka autobusová.
popelnice, to je důležitá věc. No, dobrý. Takže veselé můžu pokračovat. Tady zase všude prodávají samý auta. Ať už nový nebo použitý. Tady bylo něco zajímavého. Mejdan to ne, z druhé strany na tom billboardu. Žrande. Zajímavá věc. To je asi rande sídlem, žrande. No, tak co. Tady bude přejezd. A tohle jsem přežil dobře. Co tenhle ten nákladák? Stejší ne. Ano, přejezd. Tady jsem se zase porozhlídnout. To je ještě takový starší přejezd, tohleto. S těma betónama. Dneska už tam bývají jaký umělý věci. No, jednokolejka, kam se poděly všechny ty vlaky. Ty jezdí asi jinudy, tam dole někde. Nebo nějaká odnož. Tady asi normální vlaky nejezdí. Tak můžu pokračovat. Tam jsou, to je vlak. To je vagón. Tady jsou všude vlaky, všude dokola. A tohle vypadá na benzínku. Ty náhodou zákaz odbočení doleva. Co to je zase za ceduly? Se tam podívám, když už jsem tady. Ale tohle někam vede. Cedule nebezpečí. Tak tam nepojedu. To je benzínka, no, ty velký. No, jsou tady stojany. No. Dobře, tam nepojedu. Já jsem to občíhnul trošku. Sakra, jsem to na to šlápnul. Hned to jede 70. Tady bude za chvíli semafor, na kterým je vždycky červená. Vlevo jsem viděl, no jo, zase auta, autobazár. Vypadá pěkně. To jo, to je kvalita. Mě zajímalo, jestli jsou to zaměstnanci ty lidi, co jsou tam vyfoceni. Tak když někoho vyhodí, tak musí přemalovat půl baráku. No, to asi budou nějaký šéfové spíš. No, to bych nikdy neřekl, že takových autobazerů a všelijakých prodejen aut, že prakticky tady další. Skoro nic jiného není. A je, tady se děje nějaký nepořádek zase. Už je to dobrý. A tady bude ta, tady je ten semafor. Schválně, jestli je na něm červená, jestli to bude poznat. Bohužel nepůjde. Nevadí. Teďka už vyjíždím do Ústí pořádně. Tady jsou tři pruhy, já můžu jet. Aha, jsou tady jenom dva. A tady bych jel doleva někam na most. A pokud chci jet rovně, tak pojedu tady v tom levém. Pokud chci jet doprava, tak pojedu s tím pravým. Akorát, že tady ještě to nikdo neví. Že normální člověk by asi sjel sem. Budou další semafory. A tady nahoře v těch cedulích, jak nic není vidět, tam by asi bylo už ukázané, kterým pruhem se jede kam.
vidět, on je stejně zacpaný. Potřebuje tam, já tady nebudu uhýbat. Potřebuje semhle. Tady kdybych mohl doprava, tak jedu přímo do ústí. Jako do centra někam. Šílená křižovatka. No, šílená zase ne, jenom taková divná. Tak já jdu veselé rovně. Tady je nějaké parkoviště. Tam taky nechci. Jdu pořád rovně. Most nade mnou, tamhle to vypadá. Že to je tak nějaký most, jo, ale pro pěší asi. Co to je? No jo. Já pojedu radši tím čistějším pruhem. No jo, tenhle je úplně ucpanej, ten napravo. No a tady budu muset odbočit doprava, protože rovně to nikam nevede teď už. Tady už je konec. Ale já se chci podívat, jestli je teda naskenovaný i ten druhý pruh, když to tady vohnu. Bych řekl, že bude. Tenhle ten. No jo. Je. A já nechci jet ještě zpátky, ono to vede ještě kousek dál. Já to tady otočím. Tak a teď sem. A je zase semafory. Ale mám zelenou, protože vidím, že chodci mají červenou. Tak, tady bych měl je tudy. Tady je dvouproudový kruháč. Mě zajímalo, jestli to vůbec něčemu pomáhá, ty dva proudy. Dva pruhy. Když se tam všichni musí dávat potom přednosti, tak nevím. A tady můžu jít dál. Tady kdybych jel furt dál, tak se dostanu až k nájezdu na dálnici. Pak bych mohl jít třeba do Prahy. Vlastně jo, jenom do Prahy. Ona ta dálnice jinam nevede. Jenže tam to nevede. Ten sken. Takže tam, tohle tam na levo, že jsou nějaké zajímavé věci, auta tam stojí. No tady pojedu rovně, mohl bych i doprava i doleva. Doprava nevím, co je, doleva už vůbec ne. A tady bude někde úplný konec skenu. Nevím přesně kde. Ale někde, abych stihnul zabrzdit, aby mě to nevykoplo ven z mapy. No, tady jsou nějaký žlutý baráky. Co pak to je? Nejsou zase nějaký prodejci aut? Ne. Koupelny, kuchyně, ano. Takže auta a kuchyně, to vím, že se tady prodává všude. Asi jediný. Se tam podívám. Pokud se projedu jejich skladem, nebo co to tady mají. Siko. Prodávají asi sikovky. Sakra, tady projíždím v cizím, na cizím pozemku klidně. Tamhle asi už nepojedu, tam to bude asi dost, tam je, nebo počkat. Protože bych tam mohl vyjet, ale radši ne, bych se tam propadl. A to jim zpátky, tady byl někde výjezd tady. Madrace a postele, nová věc, která se prodává. Hurá, kromě aut a koupelen. Tak, sikovky. A tady se podívám, jestli je výjezd. Není, jsem jenom zdálo. No, tady je to nějaký čistý. Jsem dělal nějaký kytky žlutý, jsem mohl podívat zblízka zrovna. A tady už je konec, tady u těch kulatých trubek do účka nahoru. Tak, tady je konec skenu, takže to už jsem projel všechno prostředí. Ještě jsem ho teda neprojel i z druhé strany, z druhého směru. Jaký zajímavý věci. Sakra, to je živý. Abych potřeboval přejet tenhle obrubník, no na to asi
Nemám zrovna vhodný auto. No, ale jde to. Koukám, že tady tím směrem to projetý nebylo. Tady je to nějaký hrubší ten sken. Ta silnice. Přesto to sem došáhlo. No, a tady je ještě vidět bílý nic nalevo. Takže to bylo skenovaný z té levý strany. No. Ale na to, že to bylo skenovaný z jedné strany, tak to je celkem ucházející, použitelný. Tady nějaká omezená rychlost, to se musím podívat. Kolik tady píšou? Pade. Protože předtím se může jet 70. Tenhle barák se mi líbí. Že má tak málo rozbitý skla, než ty ostatní. Tady mají komín dokonce. Jako samozřejmě rozbitý skla nebo okna, jenom v tom skenu. Okna, dveře. Ale benzínka, to ani nevím. Tam nepojedu, tam je to už úplně. Rozsekaný. No, takže já mám splněno a teďka můžu jít začít zametat silnice, tady tu trasu do Ústí, a až to zametu, tak zase můžu pokračovat s něčím dál. Třeba tam začít dávat úkoly a podobně. Tak já se ještě projedu. Jo, tady stály ty nákladňáky. To tady. To nepřečtu. To už by po mně chtěli moc. Boals, jo, nebo co? Neumíme. To byl taky ocářský barák. Tam toho úhlu. Hm. Už se to tak jako trošku rozpadá, jak je to v té dálce. A ještě k tomu jedno sken z jedné strany, tak to nic moc. Tady jsou dva pruhy. Ježišmarja, tady to končí. No, tam už nejdu šach. Sken tady z druhé strany. Že jsou tady zábradlí. A tam právě, když se jede jedním pruhem, tak se jede do Děčína, když se jede druhým pruhem, tak se jede někam jinam. Ale tak to je asi až tady. Tady se projede kruháč a tady to bude nakreslený na zemi. Doleva Děčín, doprava, protože to tady nevidím. Tak to bylo asi opravdu dřív. Tady už jsou jenom šipky. Já se tady neprocpu. No, tak tudy se neprocpu. Tamhle tudy se už vůbec neprocpu. Nebo jo? Tudy by to možná mohlo. No jo, paráda. Tak, tady už nemusím dávat takový pozor. Protože už to mám projetý, jsem chtěl říct. Ano, takže mě to vytrestá takhle rychle, to jsem nečekal. No ale dobrý, no. Tak zpátky už pěšky chodit nebudu. I když bych viděl nové věci. Jako hezký chodník. Tam se podívám ještě na nákladňák. Tady když nic není, tak je tam voda. Takže asi je tam voda. Když jsem to řekl, tak si musím věřit. Patera. Autodoprava. Tam je nějaký kostel. Nebo co to je? Bejvalej. A nebo prostě jenom barák. Hm.
No, tak to by zatím stačilo. Takže já jsem prošel všechno prostředí. Ne úplně do detailu, ale aspoň dá se všude dojet. Jestli jsem to zase někde nerozbil jinde. Takže teďka budu tuhle trasu do Ústí čistit. Až ji vyčistím, tak budu pokračovat dál s něčím. Tak fajn. Tak zase příště.